Ženy v Česku mají nižší mzdy. Chci žít v zemi, která mi umožní pracovat a mít rodinu. Ženské obory jsou hodnoceny. Sexuální násilí. V zemi, která se postaví za oběti násilí a týrání. V zemi, která nám pomůže starat se o naše blízké, když to bude potřeba. Máte hlas, kterým to můžete změnit. Hlas, kterým si řeknete o rovné šance na budoucnost. Piráti a Starostové za ně budou vždycky bojovat. Vraťme zemi budoucnost.